Tak tohle bude křupavý příběh z gastra. Pekařina je voňavá, ale tvrdá, hodně tvrdá práce. A dneska v Česku zažívá opravdu boom. Jsme na cestě do Hanušovic a je tady další příběh z gastra. Tohle městečko znáte dost možná jenom díky filmu Díra u Hanušovic. Nebo ho znáte díky pivovaru Holba, konec konců do dneška je tam nádherný pivovarský muzeum. Ale tohle městečko, který mimochodem najdete v nádherných hlubinných údolí na cestě z nebo do Králíku, Jeseníku, Šumperku nebo Starého Města, tohle městečko taky najdete Bára Brod. A to bude náš dnešní příběh a je fakt skvělý. Tak jdeme na to. Jako už jenom to najít bylo dobrodružství. Bára je tady. Zdravíčko. Našli jsme to, hurá. A Báro, to už je, jako to, to už je ono, jo? Jo, jsme před pekárnou vlastně. Kam super. Si lidi chodí pro kváskový pečivo. To je okýnko, vlastně, kde si zazvoníte. Aha. A otevřeme a tak mi to vždycky ukážeme. A to chce, to chce, to chce. Super. Jsou hodně v šoku? Jo, docela jo. Já jsem taky v šoku. Wow. Tak to je ta paráda. Toto je prostě mikrobakery. Tady se to vlastně všechno odehrává. Aha. Je to hodně o plánování. Do poslední minuty. Tam se nevyjde moc jako. Vedou se tam 4 bochníky. 4 bochníky? Takže 12 bochníků udělám na jednu. Kolik je denně jako udělaných chlebů? Denně udělaných 50 bochníků třeba. OK. V kolik se stávalo dneska? O půl druhé. A vlastně ještě dopíkám večer, takže já moc nespím. A dneska je všechno vyprodaný už? Naprosto. Jenom Luky, co pro vás jsem tady... Už to vidím. ...vlastně ukradla mojim zákazníkům, chudáci, tak jsou tady tyhle věci. Máte tam vlastně 4 sladký kousky, myslím. Tady je sladký, jo? Jo, jo. Takový ubožácký. Wow! Jaký ubožáci, lidi, to nádherný. Prej ubožáci, ty jo. Wow, hezký. Hodně chyb tam vidím, jako dneska to moc jako nenaskočilo, ale každý den není posvícení. Tak ale dělá to jenom rok. Fukáča to je čedar s rajčetama a toto je olivová s uzenou solí. Bude strašný průser, když se rovnou kousnou. Ne, musíte. Bára je z Hanušovic, ale vždycky chtěla vypadnout a od roku 2015 byla na cestách. Vystřídala snad všechny pracovní pozice v gastroprovozech. V Anglii česala hrušky, na Aljašce kuchala ryby. Tam jsem si prošla neuvěřitelným peklem. No. Jako tvrdá práce. Jo, jo. 17 hodin každý den. Jestli, přátelé, znáte bar, který neexistuje a všech dalších 5 projektů lidí z baru, vzniklo to při kuchání ryb na Aljašce, takže to bude místo, kde vzniká český gastro. Jo, kde vznikají ty myšlenky. Ale svou lásku našla v Norsku. A ta láska je právě pekařina. Jsem posílala někde CVčka, životopisy všude, kam se dalo. Vlastně ani jsem jako neznala třeba to místo, kde to bylo. No a jeden den vlastně jsem měla telefonát, zvolala mi Cecílie z Rondáne. Se jmenuje Rondáne Gästegård, přírodní park. No, že mi nabízí práci, že budu dělat vlastně všechno a vlastně v kuchyni asi nejvíc. A nějak tak vlastně to vzniklo, že mi řekla, hele, ale musíš prostě něco upíct, že nemají každý den tu dodávku těch surovin, protože to je fakt v horách, tam není nic až třeba 3 hodiny cesty vlastně, jako, protože to je fakt v lesích. To jsou takový Hanušovice v Norsku. Jo, přesně tak, přesně tak. Péct Báru ale nebavilo, z dětství k tomu měla spíš odpor. No, ale tady se opravdu zamilovala. Ta práce s těstem, mě to prostě úplně bavilo, jak vlastně to byla taková hmota, která se zvedla a něco z toho bylo jako k jídlu a lidem to jako chutnalo, ale vypadalo to teda otřesně. A ona mi dávala vlastně ještě zakázky od lidí, protože se tam rozkřiklo mezi těma místníma, že tam nějaký pekař je. A v jejich očích jsem byla jako světový pekař. Fakt? No a byla to hrůza, no. Od obyčejných drožďových koláčů a buchet se pak přes inspiraci z dánských pekáren probojovala ke kvasu. A z toho dneska v Hanušovicích vyvádí všechny ty skvostné kousky. Jednoho dne mě kontaktovala norská společnost, se jmenuje Norway The Best, že oni mají pod sebou ve městě Flam pekárnu
a že tam hledají nějakého zkušenějšího jako pekaře, který umí s kvasem pracovat. To bylo pro mě takový ten první krok do za mě opravdové pekařiny. Tam to bylo fajn a po 3 měsících vlastně jsem byla v práci a blokly se mi tak záda, že už jsem se nemohla jako postavit. Ty krásu. Věděla jsem už tak podvědomě, že to bude jako životní změna, že v Norsku nemůžu zůstat jenom skrz to, že tam je jako špatný zdravotnictví hodně. Takže to byl ten první signál, holka, jdeš do Česka. No. Byla jsem na magnetické rezonanci po příjezdu vlastně do Česka. No, 3 vyřezlé plotinky s tím, že musím 2 měsíce do lázní. Dala se ale dohromady a otevřela v tátově penzionu malinkou pekárničku. Mikropekárnu Bára Bröd. Já to furt říkám blbě, Bára Bröd. Bára Bröd, jo, dobrý. Dobrý, Bára už Bröd. Se lepší. Já jsem si to furt nepřipouštěla, jakože budu pít. Já jsem to v té době, jako chtěla jsem to podvědomě, že já budu svým vlastním pánem, protože jsem měla ty moje výrobky fakt v hlavě. Měla jsem to fakt namyšlený, že chci ten chleba prostě spálený, že chci dělat tmavý věci, tmavý žita. A že to chci mít prostě podle sebe. Bagety, chleby, fokáče, ty slané věci. Tohle bych ráda přenechala někomu jinému, dám mu know-how, pojď a udělej to. Ale tohle dělá víc ekonomiku, ne? Přesně tak. Kvůli tomu to tam jako mám víceméně. Mimochodem prý to vypadá, že se v novém roce přestěhuje do větších prostor a zahrne do nabídky i kafe a bude si tu dál na Jesenicku pěstovat takovéto svoje malé Norsko. Za mě větší prostor, zachovat si tu menší výrobu a při nejlepším najít člověka, který to bude stejně milovat se mnou jako já. No. Ideální. A zachovat si takovou vlastně kvalitu, jakou doposud se snažím dělat. No, vlastně. Bára, Hanušovice, přijďte ochutnat její brod a Báro, můžete jít spát. Díky. A teď ještě sorry, zastavujeme vysílání, takový malý pražský insert, protože co se stalo od té doby, co jsme s Bárou natáčeli, do Hanušovic a okolí přišla velká voda, Bára a její pekárnička přežila a jede a peče, ale to okolí, jak mi sama napsala, je prostě jedno velký špatný, lidi do regionu nejezdí a všichni ty, co jsou těma povodněma postižený, se z toho prostě dostávají hrozně stěžka. Takže pokud můžu, tak na vás apeluju, naplánujte si třeba výlet do tohle regionu a pomožte jim svou návštěvou, nebo si vyberte jednu z těch mnoha sbírek, které tady jsou a jedou a někoho podpořte. Díky za to. Je to tady fakt pěkný, takový zapomenutý, takže klidně vyražte. Jestli se chcete ztratit, tak tahle část olomouckého kraje, to bude ta pravá adresa, Kopřivná u Hanušovic. Mimochodem právě destinačka, regionální destinačka Olomoucký kraj Turism má záštitu nad tímhle dílem a za to, že příběhy z gastra můžeme točit, děkuji i Volkswagenu, což je prostě můj dlouhodobý parťák s gastromapou.